doma jsme práce, je sobota ráno a jeden z důvodů, proč jsem tady, tak je, že mi přinesli ze Sihovač na opravu, tak jsem chtěl aspoň trošku oblídnout co a jak, než se do toho v pondělí pustím. A ten druhý důvod je ten, že jsem vám chtěl ukázat, jak diagnostikovat a opravovat elektroniku pomocí křišťálové koule. Když jsem natočil video o testovací zásuvce, kde jsem měl žárovku v sérii se zásuvkou, tak ve spoustě dotazů bylo jasné, že příliš nevíte, jak to funguje, protože jediný smysl toho zařízení určitě není, aby to při zkratu ochránilo před vyhozením pojistek, ale má to i další významy, a to takový, že na základě chování žárovky můžeme předpovědět, co vlastně je v elektrospotřebiči za závadu a jaký nejlíp odstranit. Pak na to zařízení umožní testovat různé regulátory, kdy vlastně já zapojím například trikový regulátor do série s žárovkou a můžu si žárovku stmívat a ukázat si tak, že funguje trikový regulátor. Další z možností je vlastně do testovací zásuvky zapojit například vypínač nebo relé a vyzkoušet si, jestli jiskří, jestli je na kontaktech nějaký přechodový odpor, anebo jestli funguje správně. První a asi nejdůležitější věc je ta, do jakého výkonu můžeme testovací zásuvku používat, protože spousta lidí mě tam psala, nebo někteří mě psali i na sociální sítě, že si koupili nějakou rychlovarnou konvici, chtěli ji opravit, zapojili tam a pak se stalo to, že žárovka se rozsvítila a oni tak nepoznali, jestli je zkrata nebo jestli je konvice v pořádku. Takže já bych vám řekl svoji zkušenost, která je ta, že výkon spotřebiče, který můžeme dát do testované zásuvky, aby se dal bez problémů otestovat, tak je přibližně třetina výkonu žárovky. To znamená, že když tam dám 100W žárovku, tak můžu testovat spotřebiče do výkonu přibližně 33 W, ovšem samozřejmě zvládne to i 35, ale naopak zase musíme tam brát v potaz účinník, a takže správně by bylo říct do 35 V. Protože můžeme mít třeba žárovku, která má 10 W ledkovou, ale jednou kapacitní srážeče, tím pádem při těch 10 W má power factor 0,2 a tím pádem to teče proudy, kdyby měla mnohem větší výkon. A protože většina spotřebičů není do 35 W, tak jsem se rozhodl dát paralelní žárovce ještě jednu zásuvku, která nám umožní tam zapojit expander, což znamená nějaký další příjemný rezistor anebo žárovky a tím pádem zvýšit celou zátěžovou schopnost spotřebiče, respektive testru. Já k tomu doma používám takový expander, který mám tady. Bylo tam 12 žárovek, postupně jsem si jich pár vzal a to jsem stavil ke svému prvnímu Teslovu transformátoru jako omezovač. Každopádně toto není úplně praktické mít někde v práci, takže to jsem přitáhl dneska z domu, abych vám to ukázal. Ovšem to, co já obvykle používám tady, když potřebuju testovat nějaký spotřebič, který má velký výkon, jako například když jsem opravoval vysavač, který měl nějakých 800 W, tak jsem vlastně do té zásuvky paralelní žárovce zapojil rychlovarnou konvici, která jako bohužel nemá takové nelineární vlastnosti jako žárovka, ale taky dokáže omezit zkratový proud v případě, že tam má nějaký problém. Takže v tomto videu bych vám rád ukázal, jak testovací zásuvku používat a jak na základě svitu žárovky poznat, kde je problém. Protože když je například proražena jedna dioda v můstku, jak se to chová určitým způsobem, když je proražený celý můstek nebo skrat za můstkem, tak se to chová zase jiným způsobem. A když to přetíží teda ten spotřebič v velkém výkonu, tak se to chová zase úplně jiným způsobem. A to jsou vlastně věci, které my dokážeme vykoukat z té žárovky a často ten spínaný zdroj většinou nemusíme ani rozebírat. Rád bych upozornil na to, že v celém tomto videu budeme pracovat s síťovým napětím, které může být nebezpečné. A proto bych byl rád, abyste zvážili své schopnosti a dělali to pouze v případě, že víte, co děláte a že jste schopni být nějakým způsobem opatrní, aby se vám něco nestalo. Tak tady mám diagnostické testovací přípravky, které většinou pro opravy používám. Mám tady jak to napájecí zdroj 12-24 V, dá se to trošku nastavit, ještě to napětí jemně. Pak tady mám testovací zátěž umělou pro zdroje napětí a tady to ještě umí testovat LED světla. A další věc, kterou tady mám, tak je umělá zátěž pro zdroj konstantního proudu, který je určený pro LED svítidla. Pak tady mám samostatnou testovací zásuvku, o které mám samostatné video, jak si ji vyrobit. Následně tady mám wattmetr, který vlastně mi měří power factor, měří mě výkon, měří mě napětí a proud a frekvenci. Takže poměrně užitečná věc. Tady vlastně můžeme zapojit zásuvku, a to jak evropskou nebo americkou, tak tady vlastně můžeme zapojit přímo vodiče v fázi 0 do takovéto reprosvorky. A pak samozřejmě smí chybět klešťový multimetr, který můžu připojit na kabel a změřit proud. Takže pro dnešní video si vystačíme s klešťákem, testovací zásuvkou a umělou zátěží pro zdroje proudu. Aby vysvětlil tu zátěž, tak to je taková hodně výkonová nastavitelná zenerka. A já vlastně tady nastavím úbytek napětí a ona pak odebírá proud podle toho, jaký zdroj dodá. Tak jako první tady mám 48W LED panel, který je tak velký, že se ani nevěděl záběru, má rozměry 60 cm v průměru. A to, co vám chci ukázat, tak je, jak se to chová, když to přetížíte. To znamená, když tady zapojíte větší výkon, než je tato regulační zásuvka schopna uregulovat, a tak, jak se to bude chovat. Protože často ta věc nemusí být vadná, a zásuvka vám v podstatě řekne, že je vadná, protože se tam žárovka začne rozsvěcovat. Takže nejdříve si to ukážeme přímo, jak je svítidlo, tak, jak bylo dodáno výrobcem. To znamená LED panel plus zdroj, a následně si ukážeme otestování jenom zdroje přes umělou zátěž bez tohoto panelu, v případě, že panel nemáme a dostane se k nám jenom zdroj na opravu. Takže mám to zapojené, mám tady v podstatě přes vagosvorky připojený zdroj, takto na vidlici. A do zdroje mám přes jack připojený panel.
Takže viděli jste, co se stalo. Zpočátku se panel úplně normálně rozsvítil, asi tak na půl vteřiny. A potom vlastně ten protékající proud žárovku rozžavil, což znamená, že ona zvětšila svůj odpor, což je vlastně dáno její charakteristikou. A tím pádem došlo k oscilaci, kdy vlastně bliká střídavý panel a střídavě žárovka. Tady to bliká poměrně rychle, každopádně u jiných světel. Můžeme často vidět, že to bliká jakoby fakt třeba jednu sekundu svítí tohle, jednu sekundu žárovka. Toto může nemusí znamenat závadu na straně zdroje, protože kdyby tam byl špatný kondenzátor, tak bude blikat sám o sobě a tu žárovku by stejně zatěžovala, že by stejně blikala. Ovšem toto chování nám může říct to, že jsme akorát špatně zvolili výkon žárovky pro výkon testovaného spotřebiče, protože má panel 48 W, což je víc než je 33, který ta žárovka zvládne, tak to můžeme vyřešit poměrně jednoduše, a to tak, že tady připojíme další žárovku. Takže teďka tady máme paralelně 200 W žárovky, tedy 200 W, a tím pádem se nám tohle rozšíří až na 66 W výkon, přibližně. A teďka, když to rozsvítím, tak vidíme, že panel je v pořádku, že normálně svítí, nebliká, a žárovky, že jsou pod tmě. Teď si ukážeme testování zdroje proudu přes umělou zátěž. Takže mám tady umělou zátěž, mám tady zdroj samostatně spolu s testovací zásuvkou a pak tady mám protikus konektoru, který tam sedí. Takže já takto zapojím konektor do zdroje, pak si tady vezmu plus a minus. Takže plus mám schválně delší, abych tam pak naklapl klešťák, ten dám do plusu tady na zátěž. A pak tady mám minus, který dám takto do minusu. Teď se podíváme podrobněji na zdroj a vidíme, že je to teda model pro 48 W a jeho výstupní napětí je od 72 do 86 V. A při tomto rozsahu napětí by měl dávat proud 600 mA. Tak teď si zdroj testuje na umělé zátěži. Zátěž je nastavená mezi 72 a 87 V, protože to je aktivní pásmo zdroje. Tady pak uvidíme ledko, aby jsme viděli, jestli zdroj bliká. Protože v případě, že by blikal LED panel, tak vlastně ampermetr by nemusel být dost rychlý na to, aby ukázal ty změny proudu. A na LED se to uvidíme. To je vlastně simulátor toho ledkového světla, které pak má být ke zdroji připojené. Takže zátěž máme nastavenou mezi 72 a 87 V. Zapneme zátěž a zapneme testovací zásuvku. Tak zdroj začal dávat 547 mA, což je v pořádku, protože má dávat 600 a oni většinou dávají trošku míň. A teďka si můžeme otestovat pohnout s tím napětím, co se zdrojem stane. Tak viděli jsme, že na 87 V už spadne ochrana, ledka zhasne a zdroj se takto vypne. A teďka, když zase půjdeme do aktivního pásma, jak se zase rozjede a teď budeme postupně klesat. A vlastně až někde na 30 V už zdroj začal pulzovat, protože se vypíná podpěťová ochrana a už tak to bliká. Takže takto jsme si jednoduše otestovali proudový zdroj pomocí umělé zátěže a testovací zásuvky. Další věc, kterou si otestujeme, tak je nezatížený zdroj napětí. Vidíme, že už má 100 W, takže už je to trošku větší zdroj. A tím pádem už by nám tato žárovka nemusela stačit, kdybychom ho zatěžovali. Jenomže my ho nezatížíme a tím pádem on bude mít na prázdno odběr nějakých 0,6 W přibližně. No a ten důvod, proč o tom mluvím, je takový, když máme zdroj, který nám přestane dávat výstupní napětí, tak ta testovací zásuvka nám může říct, která část zdroje je správně a která je špatně. Proč v podstatě tím, že je to větší zdroj, tam bude mít nějaké elektrolytické kondenzátory na vstupu a tím pádem, když to zapnu teďka bez zátěže a zdroj by nedával výstupní napětí, ale viděl bych, že žárovka lehce poblikne, tak to znamená, že se na vstupu nabily elektrolytické kondenzátory a tím pádem, že se proud dostane až za pojistku, za filtr, za můstek, až do kondenzátoru. Tím pádem bych věděl, že problém není úplně na vstupu, třeba v pojistce, ve filtru nebo tak, ale že problém je až někde dále ve zdroji. A teďka by mělo být vidět, že žárovka lehce poblikne. Tak viděli jsme, že žárovka lehce poblikla a tím pádem já 100% vím, že napětí se dostane minimálně za můstkový směrňovač až do elektrolytických kondenzátorů, které mají vyhladit vstupní napětí. Toto je samozřejmě plně funkční značkový zdroj, každopádně asi rozumíte, co jsem vám chtěl ukázat. Samozřejmě je to napěťový zdroj bez zatížení teďka, a takže kdyby ho začal zatěžovat, tak už by platilo to pravidlo, že vlastně ta žárovka musí mít přibližně trojnásobek výkonu, kterým budu zatěžovat tento zdroj. Doteď jsem vám tady ukazoval funkční zdroje, ovšem teďka si šáhneme do šrotu a ukážeme si tady nějaké závady, které nám tato žárovka může prozradit. Tady už jsou ty zdroje většinou částečně rozpuchané, většinou si z nich beru nějaké součástky, a takže já tam ty závady budu simulovat, na rovinu to přiznávám. Snad úplně nejsnáze rozpoznatelnou závadou pomocí této testovací zásuvky je zkrat jedné diody v můstkovém směrňovači. A jdem si ukázat, jak se to chová. Tak vidíte, že žárovka je to přerušování bliká s frekvencí 50 Hz, protože vlastně v jedné půlvlně jede do zkratu a v druhé půlvlně se napětí dostává do zdroje. To se uživatel projeví tak, že mu to začne vyhazovat pojistky a přes tu testovací zásuvku to může do určité míry fungovat, kdy vlastně v té jedné půlvlně tam dostane energie na to, aby to rozsvítilo něco na výstupu a v té druhé půlvlně to jde do zkratu. Takže řešení pak bývá většinou velmi jednoduché, a to buď to odstranit a vyměnit tento můstkový směrňovač, anebo když tam jsou čtyři nezávislé diody, tak změřit, která je vadná, a tu jednu vadnou vyměnit.
Samozřejmě funkční dioda by měla mít úbytek napětí přibližně 0,6 V. A když tam máme někde 0 mezi dvěma piny můstku, a nebo 0 mezi dvěma nohama nezávislé diody, tak víme, že ji máme vyměnit, případně celý můstek vyměnit. Co se ovšem stává častěji než zkrat jedné diody v můstku, tak je zkrat celého můstku, protože vlastně když hoří jedna dioda, tak to začne procházet obrovský zkratový proud a ten obvykle zničí i ty ostatní diody, ale tím pádem my pak máme celý můstek zkratovaný. To se pak chová takto, že se žárovka rozsvítí a rozsvítí se úplně stejně, jako kdybych vzal tyto vodiče a takto je spojil. Další věc, kterou můžeme na této zásuvce otestovat, tak jsou všelijaké mechanické spínače, kontakty a relé. Já tady mám relé, samozřejmě musí zvládnout ten proud, který žárovku bude odebírat, což znamená u stovatele žárovky přibližně 0,4 A. A toto relé je do 10 A. Já potřebuji vyzkoušet, jestli spíná dobře, jestli tam není nějaký přechodový odpor a jestli tedy je tam stav vypnuto a zapnuto nebo nějaký mezistav, kdy to uvnitř jiskří. Takže mám tady vlastně relé připojené do zásuvky, spínací kontakt. Samozřejmě je to zásuvka v sérii žárovkou, takže když se zkratuje, tak se tady osvítí žárovka. A pak tady je důležitá věc, že když tady připojím takto cívku, tak je dobré tu cívku připojit na vodič a vlastně nešahat rukama tady k tomu, když tady mám napájení, ale šahat rukama až tady, kde mám vlastně připojený ten drát, ten druhý konec a pouštět napětí do cívky takto. Takže tady mám nastavený 12 V na tomto zdroji. A teď, když zapnu žárovku, tak by neměla svítit, protože mám NO kontakt. A když takto ťuknu o zdroj, tak vidíme, že relé funguje a žárovka se rozsvěcuje správně. Jako nepohasíná, nebliká a normálně se rozsvítí a pak zhasne. Takže víme, že toto relé je v pořádku. Případně se pak ještě dá vzít voltmetr a změřit si napětí přes kontakt, když je sepnutý, abychom věděli, jestli je tam nějaký úbytek. Takže teď, když zapnu žárovku, tak by tam mělo být 230 V, samozřejmě opatrně, abych na to nešáhl. Tak 235 V, což je v pořádku. A teď, když relé sepnu a nechám sepnuté, tak by tam měla být ideálně nula. Tak a vidíme, že tam 0,013 V, což je poměrně dobré při proudu 0,4 A. Takže když si počítáme odpor, tak to máme 0,013 V děleno 0,4 A, což je 0,0325 Ohmů. Což je přechodový odpor toho kontaktu a těch krokosvorek. A to si myslím, že je naprosto v pořádku pro takto malé relé. Poslední věc, kterou si tady ukážeme, tak je triakový stmívač. Samozřejmě tady to zapojení na vidlice je špatné, protože pak by to někdo mohl strčit do zásuvky a zničit tak stmívač. Každopádně v tomto kontextu, kdy já použiju tuto testovací zásuvku pro účely testu, je to v pořádku. Takže teď, když zapnu zásuvku, tak bych měl být schopen žárovku plynule rozsvětlovat a zasínat. Tak teď si triak rozjel. A vidíme, že takto můžeme žárovku plynule rozsvítit a zasínat. A tím pádem triakový stmívač funguje. Teď, když budu plynule ubírat, tak nedochází k žádnému publikávání, ale žárovka se takto stmívá. To je z tohoto videa všechno. Já věřím, že vám něco přineslo, že jste se naučili, jak pomocí testovací zásuvky diagnostikovat spotřebiče a že budete vědět, jak ji používat. Na závěr bych vám rád odpověděl jednu takovou otázku, kterou mě kladete u každého videa, které se týká oprav. A to jestli vůbec má cenu při dnešních cenách elektroniky opravovat spínané zdroje. Když můj názor zjednoduším, tak si myslím, že to má velký smysl, když máme například nějaké designové svítilo za několik tisíc a zhoří na tam zdroj a je to nějaký atyp, který nejde v Česku sehnat a můžete si objednat z Číny s pochybnou kvalitou, tak v tom okamžiku si myslím, že je lepší ten zdroj nechat opravit anebo ho opravit sám. Samozřejmě další pozitivum je, že během té opravy tam můžete dát lepší součásti, než tam byly. Takže když vám například zhoří výstupní dioda, což se u proudových zdrojů pro ledky stává poměrně často, tak vy tam můžete dát nějakou silnější diodu. A pak vám to vlastně vydrží ještě mnohem díl ten zdroj. Pak si myslím, že se ty opravy vyplatí, když se jedná o nějakou velmi jednoduchou závadu, jako například elektrolytické kondenzátory, které obvykle způsobí blikání zdroje, případně nějakou sníženou zatížitelnost, a nebo když se jedná, jak se ukazoval dneska, o proražený můstek či proraženou výstupní diodu, protože potom vlastně stačí výměna jedné součástky, která stojí přibližně 10 korun, a vzhledem to během pár minut diagnostikovat a změnit, a pak vlastně vám ten zdroj ještě nějakou dobu poslouží. A co se týče pracovní náplně, tak já mám nějaké vadné zdroje s reklamací. A to má samozřejmě nejnižší prioritu a v případě, že nemám nic lepšího na práci, což se nestává příliš často, tak je začnu opravovat. Protože pak vlastně je lepší, než abych tady jenom tak seděl, když udělám aspoň něco a tím pádem opravím pár zdrojů, které se pak dají znovu prodat, případně vrátit z reklamace. Takže já se s vámi loučím a doufám, že už víte, jak používat testovací zásuvku.